Ahoj, tak dneska z trošku jiného soudku, i když to spolu úzce souvisí, protože ty videa, které dávám, se musí něčím natáčet. No a doposud pro mě pracovalo tady tohleto GoPro Hero 5. Prastarý, ale docela dobře funkční, zvlášť v kombinaci s nějakým stabilizátorem, si myslím, že to docela funguje dobře. Nicméně, teď dorazila nová kamerka DJI Action Osmo 4. Proč 4 a ne 5 Pro, když před zhruba měsícem vydalo DJI nový Osmo Action? No, protože přece nemusím mít všecko úplně to nejnovější, a když vyjde nový model a ten starý je dobrý, což ta 4 je, tak ho docela dobře slevní, tak jsem toho využil a sice to není nejnovější model, ale myslím si, že bude fungovat velmi dobře. No a jestli chcete pár tipů na nějaký příslušenství, který k téhletý kamerce jsem pořídil a myslím si, že se velmi hodí, tak sledujte tohleto video. Tak se pojďme na to podívat. Tak první věc, kterou jsem si pořídil, a je to taková železná košile, jsou prostě klasický ochranný skla, který si pořizuju na mobily a na foťáky a prostě na všecko, jsem s tím posedlej, ale taky když tu věc potom prodávám, tak vypadá většinou jako nová. To znamená, že v té sadě, kterou teďka vidíte na Ali, ale koupíte to i kde všude jinde, je sklo dozadu, sklo dopředu a je tam taky sklo na čočku, což zrovna teď testuju. Zatím to úplně nevypadá, že by to mělo nějaký špatný vliv, ale upřímně řečeno, nejsem si jistý, jestli ho tam nechám, ale chci tomu dát šanci. Zatím to kupodivu vypadá docela dobře, ale musím dobře porovnat videa za stejných světelných podmínek. Takže temperovaný sklo doporučuju, poškrábe se to opravdu velmi, velmi snadno a stojí to pár korun. Když už jsme u toho, tak na Ali tahleta báječná silikonová krytka, kterou si pořídíte takřka zdarma a myslím si, že tím už tu kameru máte pěkně ochráněnou. To, co já jsem potřeboval poměrně brzy, tak to byla nabíječka baterií. Tahleta nabíječka je na dva kousky baterií a já jsem ji kupoval teda s jednou baterií, protože ta výdrž se mi zdá docela dobrá. Dá se to nabíjet z USB-Cčka, takže z nějaký powerbanky a podobně. A s tím GoPro Hero jsem s těma dvěma baterkama jako většinu těch výletů a těchto těch věcí zvládnu. Takže tahleta nabíječka, jak vidíte, stojí docela pěkný peníze. Záleží, s kolika baterkama ji pořídíte. Takhle tady má nějaký testovací button, řekněme, na to, nakolik to je nabitý v tom. A dole je pohotovostní kablík, docela dlouhej nebo přijatelně dlouhej, a můžete nabíjet i z klasického USBčka, nebo když zapomenete kabel nebo něco takového. To znamená, tahleta nabíječka, pokud máte ten Action Pack nebo prostě jste si pořídili originál, tak tohle asi neoceníte, ale pokud jste si pořídili základní kameru jako já, už s tím, že budete kupovat nějakou takovouhle nabíječku, tak si myslím, že tohle je dobrý tip, funguje prima. Další věc, kterou vám chci ukázat, a je samozřejmě v základním balení, ale myslím, že těchto držáčků není nikdy dost, je tenhle ten magnetický držák. Jo, to znamená úplně ta klasika, tak jak ji znáte, vypadá to úplně stejně, akorát tam není to logo DJI, nacvaknete to velmi snadno, drží to pevně a rovnou bych to nakombinoval v těch mých doporučeních. Samozřejmě můžete to použít třeba, já nevím, tady s tímhletím držákem, že jo, když jdete do vody šnorchlovat nebo něco takového, jo, nebo s čímkoliv dalším, ale já
to používám nejčastěji s tímhletím klipem. Tak. Jo, a prostě ten klip, když jedu na motorce, cvaknu si takhle na ten bagel, který většinou vozím, protože v něm mám notebook, jedu do práce a tak dál, takže cvaknu si to na ten popruh a jedu a nemusím řešit vůbec žádný upevnění na motorce. Jo? Pak to prostě sundám, kamerku dám do kapsy a tohle to nechám připnutý na tom popruhu, ale neplandá mě to nikde. Jo? Pak mám další držáky, na kterých mám zase tyhle ty magnetické klipy. Jo? Takže doporučuji, i tady tenhle ten levnej může fungovat velmi dobře. Tak, jedeme dál. Já jsem si zvyknul používat stabilizátor. Ono, samozřejmě to Rocksteady, nebo jak se to správně jmenuje, nebo Rocksteady Plus v té pokročilejší verzi, stabilizuje velmi dobře. Ale pokud s tím jdete, tak tam to houpání lehce vidíte. Pokud ale nakombinujete vlastně tady ten stabilizátor s tou stabilizací v té kameře, tak to vychází velmi dobře a ten výsledek je podle mě mnohem lepší, než když jdete s tou obyčejnou kamerou. Jo? Kromě toho ty záběry jsou plynulejší a tak dál. No, ale na tom není nic zajímavého, tak ukážu jenom věc, kterou už jsem si dřív upravil a používám ji, protože mě hrozně dráždějí, tady to ukážu na tomhle, který někdy vozím, ten stabilizátor upevněný na motorce. Kdybyste ho někdo chtěl, asi ho prodám, protože už to vozím jenom na tom klipu. Tak mě hrozně štve tady tenhle ten upevňovací mechanismus, kdy vy musíte povolit ty šroubky, abyste tam tu kameru nasadili, protože ale se vám tam dobře nevleze, musíte povolit oba dva a pak teprve je zase oba dva zašroubovat a trvá to strašně dlouho. Až jsem to vyřešil jednoduchým způsobem, tady máte takovouhle gumičku do vlasů, to přetáhnete a je to vyřešený. Možná to není úplně největší krása na světě, ale to nacvaknutí a sundání kamery je hned. Takže takováhle blbost. Používám to už dlouho, používám to i na kameře na motorce a podobně, takže ručím za to, že to nespadne. Jediná nevýhoda toho je, že si musíte všimnout, protože ta kamera je menší než GoPro jako na vejšku, tak si musíte všimnout a nedat ji tam na šikmo. Prostě ji tam dáte trošku pečlivějc, aby se srovnala s tou spodní hranou. Jo? Případně samozřejmě můžete na tom gimbalu si srovnat ten horizont, ale je to blbost, prostě velmi snadno to takhle nasadíte. Takže takováhle blbost. A když už jsme u toho gimbalu, tak jedna věc, která se těm kamerám od DJI vyčítá, je, že vlastně skoro žádný z těch gimbalů neumí komunikovat s tou kamerou. Jo? To znamená, když tady máte nějaký rekord nebo přepínání těch režimů a tak dál, kamery myslím, teď nemluvím o tom gimbalu, to samozřejmě funguje, tak hold nemůžete. No a tak jsem to vyřešil následujícím způsobem. Tadyhle mám takovýhle držáček. Blbě se to dělá, když na to nevidím a chci, abyste na to viděli vy. Tak. No. Takže držáček máme namontovaný. A co s ním uděláme, je asi jasný. Tak. A teď jsem tam zapomněl baterku. V normálním případě bych šrouboval dva šrouby a byl úplně vzteklej, ale v tomto případě povolím jednu gumičku do vlasů a můžu tam baterku zvesela nacvaknout. Nedovedu si fakt už představit, že bych fungoval jinak než tady s tou gumičkou, přitom je to taková blbost. Tak, takže pojďme si to zapnout
A zase to tam stejně rychle vložíme. Ups, tak. No, a teď si zapnu ten gimbal. A tak. Ups. A už to jde. No, a... No a sem si dáme co jiného než mobil, že jo? Se zapnutou apkou. Takže pozor. Jsou tady kužátka. Tak. Ups. Connection failed. Protože je to tam od minula. Tak. No a už to jde. Tak, přátelé. A to je všecko. Jo, a funguju takovýmhle způsobem. To znamená, mám velkou obrazovku a ovládám všechno, co chci. To znamená, ovládám start nahrávání, ovládám případně nějaké nastavení té kamery a všecko funguje, jak má. Takže žádný tlačítka. Samozřejmě můžu použít tlačítka na otáčení té hlavy. To samozřejmě můžu použít vlastně natáčení do stran, až to nahmatám. Ale to, abych zapnul nahrávání, si udělám prostě na mobilu, respektive můžu přepínat ty režimy na mobilu. Mám velkou obrazovku, takže vidím i poměrně detaily, vidím líp, jestli to mám zaostřený nebo nemám. A myslím si, že takovýmhle způsobem můžu fungovat daleko efektivněji, než jenom se samotnou kamerkou. Je to trochu těžší, ale já to nemusím mít pořád, že jo? Takže takovýmhle způsobem používám dneska ten gimbal a velmi mi to vyhovuje. Tak, pojďme dál. Co tu máme? A už si myslím, že se blížíme v tuhletu chvíli do finále. Já ještě tady ukážu hlavu, se kterou taky jako samozřejmě hodně funguju. Protože když to potřebuju někam postavit, tak mám tady tuhletu jednoduchou trojnožku, která vlastně mi funguje na tu bezrcadlovku, funguje mi na to a tady si můžu připnout tu akční kameru taky. Jo, takže bez toho asi nevyjíždím, protože to se hodí furt a vždycky mám nějaký stativ, velký, malej na klasický foťák. No a v podstatě asi poslední věc, ale myslím si, že velmi zajímavá, kterou bych vám chtěl ukázat. Vycvaknu kameru. Tak, je bezdrátový mikrofon. Všude píšou, je to kompatibilní s bezdrátovým mikrofonem od DJI a tak, to je super, dá se použít. Tenhle ten mikrofon stál asi 5 euro nebo tak nějak na Ali. Dávám tam odkaz. A jsou to vlastně dva mikrofony. Kde mám ten druhej? Jsem ho někam zasel. A tady je. Já ho nabídím. Jo, takže jsou tam dva mikrofony. Tady na tom mám tu chlupatou hlavu. A pak je tam tady tenhle ten přijímač. Jo, to znamená, ta standardní sada je takhle ten mikrofon a ten přijímač. Tak. A proč to sem pletu s touhletou kamerou? No, protože to funguje. Trošku je problém s připojením, protože byste museli oddělat tady tyhle ty dvířka, jo, abyste to tam dostali. Takže jsem si koupil jenom takovouhle přechodku, nebo můžete u toho mít nějaký kablík nebo něco. Píchnu to tam a je to vyřešeno. Jo, to znamená, s tímhletím mikrofonem to normálně komunikuje. A je úplně jedno, jestli ten mikrofon připojíte k mobilu, nebo ho připojíte k počítači přes to USB-C, nebo ho připojíte k této kameře. Jsou mnohem lepší mikrofony, já jsem tohleto fakt koupil jenom jako na zkoušku. A
trošku je přebuzený ten mikrofon a podobně, i když pokud si s tím pohrajete potom v DaVinci nebo tak, tak úplně v pohodě z toho dostanete jako rozumný výstup, ale jsou tam mnohem lepší mikrofony, které stojí třeba 7 nebo 10 euro, jo. To znamená jako úplně srandovní cena, jo, a ten výstup je fakt dobrý. Kromě toho já s podobným mikrofonem, byť drátovým, tady jako standardně funguju, jo, a to je Synco. Synco dělá taky takovej nějaký typ mikrofonů bezdrátových, ale už je to o něco dražší. Tady tenhle ten mikrofon funguje velmi dobře a stála taky asi 100, jo, a má i zesilovač a strašně dlouhý kabel a podobně, jo. To znamená, za tu cenu dostáváte vlastně dva mikrofony, dostáváte ten přijímač a jak říkám, musíte buď vycvaknout dvířka, anebo si koupit ještě tuhle tu přechodku, ale jenom to potvrzuje to, že tady tenhle ten báječný produkt od DJI funguje i s takovýmhle obyčejným mikrofonem. Ono vlastně to funguje i s takovouhle blbou přechodkou, kterou mám na telefon. To znamená, jenom to tam prostě takhle píchnete a dáte tam libovolný, třeba ten, který mám teď na stole, drátový mikrofon, a fungujete taky. Jo? Takže pokud od nějakého Rode nebo něčeho takového, takovej ten směrový mikrofon, úplně klidně. Jo? Ale i když tam dáte ten nejlevnější, tak to bude fungovat. Prostě USB-C mikrofony tohleto zařízení zvládne. No a to je vlastně všechno. Těch typů budu mít víc, takže v dalších videích uvidíte nějaký další typy, co používám, ale tohleto jsou prostě věci, které pro mě jsou v tuhletu chvíli nejdůležitější. Odkazy máte dole v popisu, takže si to můžete objednat. V dalším videu vám ještě řeknu něco k jednomu neduhu, který se táhne z DJI Action 2, 3, 4, uvidíme, jak to bude u pětky. Pozor, mluvím o evropských verzích, to znamená o tom, co koupíte tady v Evropě, a to je přehřívání. Takže jestli chcete vědět, jak jsem vyzrál na přehřívání tady týhletý kamerky, a funguje to 100% spolehlivě od té doby, tak se mrkněte na to další video. Takže pokud vám tohleto video jakýmkoliv způsobem udělalo radost nebo pomohlo, dejte like, mně to udělá radost, mně to pomůže v další tvorbě. Dejte odběr, abyste o ty další videa nepřišli. Mějte se skvěle a puste se taky do nějakého natáčení. Ahoj.